So Won Chon, známý také jako Won Chon Man, Ok Sung, a nebo také jako Mama Guy či Mama's Boy, je 27letý tiktoker z Koreji, který do dnešního dne se sbíral přes 55 milionů sledujících na TikToku a na Instagramu 1,4 milionu sledujících. Předpokládám, že když o něm takhle mluvím, tak nemáte nejmenší tušení, kdo to je, takže vám ukážu kousíček z jeho tvorby. Díky své otravnosti, která ve velkém přitahuje mladší publikum, tak získal celosvětovou pozornost, kvůli které byl zařazen do žebříčku 30 po 30 Asie 2023. Jak je tedy možné, že zmizel, i když měl skvěle nastartovanou kariéru? Jeho poslední příspěvek na Instagramu je z 20. července 2023 a nejnovější video na TikToku je pouze o 2 dny mladší. Dříve se pod jeho příspěvky objevovaly komentáře typu kam jsi zmizel, chybí nám tvůj humor a nebo kdy se vrátíš. Jenže od 15. prosince se začaly objevovat komentáře, které vypadají, jako kdyby je napsala jedna velice známá hororová postava. 7 dní. 7 dní? Bože, příští pondělí mám umřít? Ano. Ne, počkat, v pondělí to by bylo 7 pracovních dní, já myslím 7 dní od teď. Taky si můžete všimnout ještě nenávistných komentářů, nebo komentáře, kde lidi zmiňují, jak se v tom člověku spletli, a nebo že si všimli toho, že je divný už od začátku, co ho našlo na internetu, a nebo se zde často řeší, že ten trest, který má dostat, je hodně malý. Co se tedy stalo? 15. prosince jeho korejská televize SBS odvysílala reportáž, kde influencer, označený pouze jako influencer A, je obviněn ze sexuálního napadení. Mohli jsme se z reportáže dozvědět, že influencer A jeho komplic se střetli s obětí, která je označená dále jako žena B. Všichni 3 společně popíjeli, jenže influencer A nutil ženu B, aby pila více než její společnost. Následně potom, co žena B byla již silně pod vlivem, influencer A jeho komplic ženu B odvezli do bydliště komplice. Zde žena upadla do silného spánku, ze kterého ji probudil až zvuk nahrávání, který vydává telefon. Žena B byla napůl vyslečena a došlo jí, že byla jak influencerem A, tak i jeho komplicem znásilněna. Žena B se tedy rychle zbalila a vše nahlásila na policii. Dobře, ale jak víme, že influencer A byl Mama Guy? Následující reportáž o tomto incidentu zmiňovala to, že influencer A nechtěl policii otevřít dveře svého bytu a tak byli do akce zavoláni hasiči, kteří museli vypáčit dveře. Sice influencer A měl zamazaný obličej na záběrech, ale jeho sledující ho bez problému poznali. Následně na internetu byly zveřejněny i kamerové záznamy z rezidence komplice, kde můžeme vidět, jak Mama Guy a jeho kamarád nesou bezvládnou ženu. Z vyšetřování víme jenom málo. Například to, že v telefonu influencera se nenašlo žádné video, které by potvrdilo, že zná ženu B. Mama Guy při výslechu přiznal, že se ženou B měl styk, avšak si je 100% jistý, že byl konsensuální. Jinými slovy, žena B jasně souhlasila se stykem. A toto tvrzení může zkomplikovat první soudní slyšení, které se má uskutečnit 17.1.2024. Taky víme i to, že kdyby byl skutečně shledán vinným, tak dostane jenom 7 let. A bohužel i u tohoto incidentu se objevily konspirační teorie. Lidé, kteří přišli s těmito teoriemi, tvrdí to, že už od pohledu je jasné, že by Mama Guy tohoto nebyl vůbec schopný. A to, že tohle všechno je pouze uměle vytvořená kauza. A dovolte mi ale tohle vyvrátit. Asi nikdo v Česku nečekal to, že nezmiňovaný kontroverzní influencer začne dělat pasáka pro OF tvůrkyně. Můj kostým je pasák. Tenhle argument bych nebrala nikdy v potaz, protože tohle se říká i u tolika sérových vrahů, až to není možný.
Tak je celkem vtipný to, že lidi, kteří přišli s těmito teoriemi, ani nevymysleli, kdo a proč by vymýšlel podobnou kauzu zrovna na Mama Gáje. Děkuju, že jste došli až sem, nezapomeňte na like, komentář a nebo sdílení. Taky bych chtěla strašně moc poděkovat mým patronům, kteří mě neustále podporují.